Čau ty lidi, natáčím nový video, tentokrát teda nakupovací. Chtěla jsem vám teda strašně moc poděkovat, že jste koukali na moje video předchozí, což bylo teda to super vylíčení do práce. Nevím, jestli budete koukat i na tohleto, pokud jste koukali na tamto. Samozřejmě to byla sranda, někteří to nepochopili, což mě mrzí, ale stane se. A strašně jsem vám chtěla poděkovat, fakt je to super, pro mě je to úplně obrovský jakoby úspěch a jsem strašně šťastná, ale vy jste mi psali fakt jako krásný komentáře, takže teďka udělám jedno video takový jako klidnější, normální a samozřejmě ho natáčím po druhý, já bych chtěla zažít prostě den nebo natáčení, který proběhne na první pokus jakoby v pořádku. Ještě jsem se teda chtěla omluvit, že mám dneska odporný chlupatý vlasy, protože jsem zmokla. Dneska asi 16 vteřin pršelo, asi 16 vteřin jsem jich 15 vychytala, takže dobrý. Jdeme na to, mám tady věci, mám tady dekorativku, nějaký tákovinky, byla jsem na dovolený, vrátila jsem se z Maďarska, tak i něco tam jsem si koupila, takže bych vám to ráda všechno ukázala. Tak, jdeme na dekorativku, začnu make-upem, ten je od Mary Kay, ten jsem teda dostala od Cégry, on jí nevyhovuje, mě teda jo, teďka už je teda na mě dost světlej, docela má takovej... I mi přijde jakoby neutrální podtón, je teďka, tak je, teď mi to upadlo. Nevím, jak to bude vidět tady nahoře. Vidíte, že už jsem jednou natáčela, takže už jsem vám to všechno jednou svočovala. Tak, takže takhle make-up, je to barva, nevím, jestli to nejsvětlejší, Ivory, je to 6. Stojí asi, myslím si, že kolem 450 korun. Takže to je make-up. Pak jsem si koupila od Essence, konečně tady ten pudr od Essence, já to miluji, jak už jsem to říkala po druhý, tak už jsem z toho úplně to pitomec. Tady ten prostě matující pudr je bílej, normálně je krásně hladký, já v něm mám takový jako brázdy, protože netež si s ním hrála a tak mi ho trochu vyryla a jako dá se používat dále, ten je super na léto. Pak od Essence tady mám rtinku, to jsem fakt nadšená, že jsem se konečně trefila do té mojí barvy, moje barva. Já mám hodně rtinek, hodně a moc to nenosím, protože se stydím, přijde mi, že mi ta barva nesedí, u mě je to takový, že nemůžu nosit všechny barvy, že si připadám tak trošku jako štětkojedně v některých a některý mi zase přijde, jak kdybych umřela a tahle je fakt super. Takhle vypadá jako tmavá a je taková, je... No nevím, přirozená, taková docela přirozená, obsahuje takový, jako je lesklá, takový i shimmering, teda nevím, jestli to někomu vadí. Je to barva 10 Glamour Queen. On ten foťák moc nezaostřuje, tak uvidíme. No dobrý, Glamour Queen, to jsem já. Tak, pak tady mám od Essence, a teďka nějak zbožňuju tu Essence, dvě věci, které jsou jako jedna 100%, druhá dejme tomu 80%. Od Essence tady to Make Me Brow se to jmenuje. Je to taková řasenčička s tím maličkatým kartáčkem, je to na obočí a je to super. Fakt ta barva je dobrá, taková hnědošedá. Mě na ní teda upozornila, nepřišla jsem na to sama, ale upozornila mě na ní si podle Lu, že jako super, tak to je dobrá věc. A pak tady mám linku, ona ještě chválila ve svém videu Top 10 Essence, od Essence, ta chválila linku nějakou jumbo a já jsem ji prostě v tom stojanu nenašla, tak jsem si vzala tuhle, ta je teda voděodolná, stojí asi 85 korun, taky mám už tady, koukám před čáno pro vás, jo. Je docela dobrá, ale nepřijde mi, že by teda byla voděodolná, má i nevoděodolnou za stejnou cenu, takže jak chcete, mě teda voděodolná nepřijde. Tak a pak tady mám takový jako, jak se tomu říká, v tady té sféře YouTubeový přešlap, to je tady ta paletka od Essence. Ty paletky jsou teďka akčně ve stojanech, byly vytvořeny s blogerkama. Mají různý typy, že jsou jako různě poskládaný, některých je tvářenka, některých jsou jenom stíny, přesně si to nepamatuju, já jsem si vzala Vintage Rose. A je teda papírová, je to balení je fakt roztomilý, tady je takhle zrcátko, což je jako super. No a si zkusím takhle zlomit. A tady byl tam štěteček, ten jsem teda už zahodila, protože ten je hrozný. Ten je, no jako tohle má být na linku, ale no je na prd, jazuju. Tady je linka, tady je ten
rozjasňovač, ten je takový jako holografický. Ten je jediný z toho jako si myslím pro mě použitelný. Ty stíny jsou barvově, takhle barva je hezká barvově. Barva je docela hezká, ale ta pigmentace nic moc. Samozřejmě jenom ta tmavá je docela ucházející. Ta fialová, ta se mi moc líbila, ale ta je prostě taková nějaká blbě namletá, dělá takový jako drtky prostě. Blbě se s tím pracuje. No a nevím, jestli jsem to říkala, a ta linka, kvůli když jsem si to primárně koupila, protože má hezkou barvu, takovou hnědou, tak ona vůbec neusychá. Vůbec, prostě furt se to matlá a je to hrozný, takže pro mě teda fakt jako, to jsem si mohla odpustit tohle, takže bohužel. A jiný už teda zkoušet nebudu. Tak, pak tady mám ještě jedny stíny, ty mám teda z Maďarska, to je od Catrice, to je Liquid Metal. Je to barva Nougat It Right. Takhle. Měli to v takovémto výprodejném košíku. Já jsem se těšila, že oni v tom Maďarsku mají ceny zhruba jako u nás, něco levnější, něco dražší a bohužel ta kosmetika je tam dražší. Takže tady ten, nevím, kolik stojí normálně, ale v tom výprodejném stál asi 60 korun na naše. Teda barva 0,90 a je to hnědá s takovým jako stříbrným leskem, nebo nestříbrným, nevím, takovým růžovým leskem. Jo, a jako je docela dobrá. Myslela jsem si, že se bude víc lesnout. Já jsem teďka jak straka, mně se hrozně líbí na léto a mně se líbí všechno třpititý, takže já furt chodím celá třpititovatá. Tak, to mám asi z dekorativky tady všechno. Pak tady mám teda, no, co jsem si koupila novýho, je voňavka. Taky ještě kromě toho, že miluju vůni kokosu, tak miluju vůni citrónu. A od Yves Rocher jsem si koupila tady to malý balení voňavky. Já se s ní rovnou nafuním. Ah, citron, prostě citron. Citron a cedr by to měl být. Tam, nevím, kolik stojí, 200 zhruba. Mají i větší balení. To je samozřejmě levněji, ale já jsem si vzala tuhle a to stejně nikdy nevypotřebuju a pak si koupím zase další. Tak, pak tady mám nějaký jako věci, to jsem si kupovala jakoby na dovolenou, sprcháč, tady ten veganský, ten je z DMK, 50 korun, kokosovej, úžasně voní teda. Fakt jo, je to jako čerstvý kokos, není to taková to jako umělý kokos, já jsem to zkoušela porovnávat, určitě znáte ze Sephory, oni mají tady ty řady barevný a mají vždycky nějak mejdlo, sprcháč od toho a mám voňavku kokosovou, protože mě vonila. Jo, voní jako kokos, ale je taková jako umělá. Tohle to fakt voní jako superově, takový jako čerstvě, fakt je to, jak kdybyste ten kokos jako zrovna jedli, to je bomba. Pak jsem si koupila tady ten deodorant, ten jsem ještě neskoušela, takže jsem si říkala, že mu dám šanci, mně se líbilo to balení, že je vajíčko, normálně kulička, pohlíčka. A ten jako je fakt dobrý, já si ho natřu a třeba za 2 hodiny se někdy, já nevím, jdu třeba tramvají nebo takhle, někde si chytnu a jak zvednu tu ruku, tak ho furt cítím, furt jakoby voní, takže to je taky pro mě jako palec hore. A pak tady jsem si kupovala na vlasy, já tady mám to teďka v tom bordelu, tak nevím, kde co mám. Na vlasy, když si žehlím vlasy, nemám to jak dneska takový jako hrozný, tak jsem si koupila takovou, tak jako želé, to je na styling, Gloss and Shine, DMK, to stojí pade. A to je, když si vyžehlím vlasy, tak si trošku dám mezi prsty a projedu si tím ty špičky, ono to je pak takový jako výraznější, to je tohle, hezky to voní. A od Balej jsem si koupila tady ten hairspray, pojďme. Jak se tomu říká, pojďme, lak na vlasy. Takže jsem si koupila ten lak na vlasy, obyčejný 30 korun, ok. Nic proti ničemu, jo a ještě když jsme u toho tak zbalej, ještě mám tady tu záležitost, to jsou Druckstellen Schutz, jsem vám řekla šic, teď jsem to řekla, to je jedno. Jsou to takový, stojí to pade, vypadá to takhle a jsou to takový vycpávky, takový gumovo, latexovo, želé, nevím, to padá. A tady z jedné strany je takový lepítko a to si nalepíte do bod, když vás třeba tlačí baleríny nebo lodičky nebo takhle něco, jsou tam 3 páry, což je jako super, za ty prachy bomba a fakt je to měkoučky. No, tak to mám
asi nákupy takhle jako takový ty víceméně kosmetický. A pak tady mám jedno spíš takový, jestli někdo dokouká až sem, tak bych potřebovala poradit, nebo jestli někdo z mých kamarádů kouká. Mám prostě půjčený foťák, mám tam kartu 2 gigovku a samozřejmě se mi tam vyjde jenom 10 minut. Takže já natočím 10 minut, musím to stáhnout do počítače a znova. Takže jsem si koupila větší kartu, koupila jsem si 16 gigovku, ale ona mě prostě nekamarádí s tím foťákem. A já ne, já jsem si říkala, jestli to není zrovna jako tou značkou, ale ta karta, co tam je, taky jiná značka, než prostě jako by to, no tak je, nevím. Nevím proč to ne, jestli jsem si to koupila špatně, já to moc nerozumím, tak já nevím. Tak, pak tady máme maďarský nákupy. V Maďarsku jsem si koupila kabelku, protože jsem si sebou nevzala žádnou kabelku jakoby na takovýto lítání po městě a já jakoby crossbody moc nenosím, protože vím, že bych neměla, protože jak jsem trošku jako to říct kulantně, basťoch, tak vím, že ty malý kabelky mi nedělají jako dobře na ten můj zjev. No ale prostě neodolala jsem, koupila jsem si tam teda na tržce za 100 pádio, takovouhle těžce punkovou kabelku, je teda úžasná, ještě to takhle jako krásně nachtá. Takhle má prostě dvě kapsy na zapínání, tady je taková tajná, takzvaný sandwich tomu říkám, a ještě tady je takhle taková malá, za 100 pádio, dobrý. No a samozřejmě, že ji nosím i v Praze. I já se prostě nepoučím, že mi se líbí ta barva. Mořská. No a to už je tady to maďarský, pak v Maďarsku jenom teda nějaký ptákovinky jsem koupila, spolubydlící jsem koupila levanduly, jestli kouká, se Siofolkem, tam jsme byli. Pak jsem koupila takhle magnetku, jenom se Siofolkem, je to ve tvaru Balatonu. A pak mi koupila mamka, to mi přijde hrozně roztomilý. Teďka teda se odhalí moje identita. Takovýhleho blbečka mi koupila. To je nějaký, co to je? Mrož? Ne, to není mrož, lachtan. Tyve, já nevím, prostě budeme tomu říkat pracovně jako blbeček. Jo? A v tom jsou takhle třpitky, a to takhle s tím uděláte. A je to teda mega třpitkatý. Já miluji třpitky a hlavně v létě strašně miluji třpitky, to je bomba. Tak, to mám takhle pro babičku marmeládu s těma. No, s pomerančema, to ona má ráda. Je to marmeláda nebo džem? Já myslím, že to je džem. Nevyznám se v tom, nevím, jak to funguje. No a pak tady mám teda už jenom tři věci. Ne, ještě tady vám, ještě musím se taky k něčemu přiznat. Na klíče jsem si koupila takovou vlas tady. To je taky takovej, nevím jestli to je. To může být cokoliv. To může být od soba, přes garáž, nevím co to je. To může být cokoliv prostě. No je to roztomilý, taky blbeček na klíče. Koupila jsem i sejk, že tam mě to přijde roztomilý. Tak, to se to samozřejmě uplynulo, takže se mi vypnulo video a můžeme pokračovat. Myslím, že jsem skončila tady u toho blbečka, co jsem si koupila. A pak jsem si tam ještě vytočila z takového toho automatu, určitě to znáte, jak tam naházíte ty peníze a vytočíte si takový ty vajíčka s tím překvápkem, tak já jsem si tam vytočila takovýhle smajloše. Takže ti poputují na klíče. Tak, pak tady mám boty. Co jsem si koupila teda dvoje z Gateu, jedny jsou teda přešlap, boty jsou přešlap. To jsou tyhle, mně se teda hrozně líbily, přišly mi strašně roztomilý na léto, takový pantoflíčky, mám je teda hrozně zaprášený. Tady je mašlička a ono mně se líbilo, že ta mašla by se dala případně vyměnit třeba za jinou barvu nebo tak, ale oni jsou prostě jak jsou gumoví, oni jsou hrozně těžký, ona by to chtěla, aby to mělo třeba ještě kolem nohy nějaký zavazování nebo něco, protože jak v tom máte tu nohu, tak když jdete, tak to jakoby taháte za sebou, takže jdete vy a pak táhnete za sebou ty boty. Já jsem z nich šla do práce, nebo chtěla jsem v nich jít do práce a ušla jsem 50 metrů a musela jsem se vrátit domů a přezout se, takže stále asi 170 korun, nevím, jestli to by to někomu vyhovovalo. Myslím si, že to není úplně jako aerodynamicky vymyšlen. Tak a pak tady mám botice, které asi vás některý vyděsí, některý mý kamarádky vyděsili a když v nich chodím, tak lidi hodně koukají. Jsou teda taky z Gateu. Jste připravený, sedíte. Ty vypadají takhle. A jsou to takový gumáky, průhledný se zlatýma třpitkama. A oni jsou strašně měkký, pohodlný. Já v nich, když chodím, tak si kolikrát říkám, ty nepropadla jsem se až na zem, že mně přijde, že chodím jak po zemi, jak jsou měkký. Takhle mají takový pásek.
A já mám, jak prostě jsem trošku jakoby objemnější a takhle, tak mám samozřejmě širokou nohu, ještě vysoký ten nád a ještě samozřejmě v létě mi nohy natýkají, tak ono je, tak je to hrozně měkký, tak ono se to fakt přizpůsobí. A mně se to prostě líbí, já mám ráda tady ty šílenosti, to prostě a těmi kolik mi je, tak tady ty blázní věci se mi budou líbit pořád. Takže to jsou zlatý botičky a hrozně mě potěšila cena, protože stály 128 korun. Nekecám. Jestli půjdete, měli je zase na Václaváku, v Gateu tam mají největší výběr těch bot a jestli tam půjdete a ještě budou mít, tak nešlápnete ven, i kdybyste je měli mít jenom na jednu party za 128. No a poslední věc, tady mám takovou trošku technickou záležitost, ale přes vlasy, nemusíte se bát. To je takovýhle kartáč, jakoby do elektriky. Na mě to vybaflo na internetu, na, samozřejmě na Facebooku, já jsem takový, jako, snažím se nepodléhat tím reklamám, ale furt teďka si řeším nějak ty vlasy, proto mám takhle úžasný odrost, zrzavý. Že prostě si to jako musím žehlit a nebaví mě to a ty vlasy potom vyžehlení mám jakoby splý. A objevila jsem tam tohle, nebo se to na mě vyskočilo a říkám, hele, tak to zkusím. Projela jsem internet, našla jsem nejlevnější stojí kolem 600 pádio, bez jakoby poštovního, nejdražší, já nevím, 1300, něco takového. Tak jsem se vyřadila objednala ten nejlevnější, přijde vám takhle karták, přijde to v takovýhle krabici, takhle. Jo, a dá se to, tady se to zapíná, zatím jsme nevyhořeli, takže asi to nebyla úplně příšerná kvalita. Tady se to zapíná, tady si navolíte stupně, je to asi od 160 do 230 stupňů, to je max. No a pak normálně si s tím takhle, jakoby, když jakoby češete, musíte samozřejmě chvíli to tam přidržet, nejenom, že si to rozčešete a jdete, ale je to fakt bomba, fakt to bylo dobrý kauf, takže z toho mám radůstku. No a pak tady mám věci, které jsem si nekoupila, nebo nevím, jestli koupila nebo nekoupila, já vám to vysvětlím, udělat trochu reklamu. Byla jsem na koloběh proti rakovině, nejsem za to placena. Koloběh proti rakovině, bylo to někdy v půlce června, v Chuchli to bylo na tom, jak tam běhají ty koně, prostě tak tam to bylo. Koloběh proti rakovině, jezdí se teda závod, jde se 14 km na koloběžkách a dobrý je, že vy vlastně tu koloběžku mít nemusíte, oni vám ji tam půjčej. Zaplatíte vlastně startovní a ty peníze jdou na dobročinnou činnost. A při startu dostanete takový ten startovací balíček, ono se to hodně dávají na těch maratonech a takových těch barevných bězích a nevím čem všem. Takovýhle sáček dostanete, takový ten stahovací baťůžek, tam samozřejmě s tím logem. A vevnitř byly nějaký tyčinky, rafty byly teda výborný, ty samozřejmě už nemám. A pak tam byly takovýhle dvě jako šťávy. Jedna je limetka, citron, druhý je malina a broskev. A já jsem si říkala, že to je docela roztomilý a jakoby, že se mi líbí to balení a že prostě mít to doma šťáva, když přijde nějaká návštěva, ono takhle se to otevře, je tam taková membrána, přes kterou se jakoby vystříkne prostě do té vody. Kolik chcete, stačí fakt maličko, ale mě to prostě nechutná. Ono je to strašně, že bych byla rozmaslenec, ale je to strašně chemický. Ono i to složení teda dost katastrofický. Samý prostě tady Ečka a samý prostě kyseliny, já nevím co všechno, já se teda v tom moc neznám, ale jako, že by tady bylo nějaký ovoce, o tom se nepíše nic. Tady jediný, co je asi jako přírodní nebo prostě normální, je voda. Takže tak. No a to, kdybyste na to narazili, třeba vám to bude chutná, mě to připomíná takovou tu modrou malinu Aro, nebo prostě taky, když cítíte to chemický, navíc ono je to ještě nízkokalorické se sladidly, takže nedá se svítit. No a bylo to vtipný, protože ten koloběh, byl to teda totální masakr, já jsem říkala, no 14 km na koloběžce to zvládnu, ale já samozřejmě, jak jsem víme svým, samozřejmě nemám fyzičku, protože teďka jako moc akční nejsem. Tak jsem myslela, že chcípnu po cestě, fakt jsem si myslela, že chcípnu. Vedro bylo jako prase, potila jsem se hrozný, no ale dojela jsem. Fakt jsem si řekla, že když sice jako dojedu poslední, tak je to jedno, ale musím to dojet. No dojela jsem to a chtěla jsem ukázat medaily, ale my jsme dostávali medaily z perníku, takže to už přirozeně nemám. No bylo to fajn, bylo to strašně fajn, ale dobrá a bohužel o tom vědělo málo lidí, takže se přihlásilo na můj vkus, bylo tam asi jenom 50 závodníků, což byla škoda, ale
A bylo to super, bylo to super, příští rok určitě pojedu a budu ráda, když třeba někdo z vás pojede taky. No nic, to je asi všechno, jenom ještě jsem, jo, ještě jsem zapomněla, že na tom koloběhu jsem se setkala se svojí první vlastně jakoby faninkou, která není moje kamarádka, nebo kterou bych neznala, což bylo úplně pro mě jako fakt strašně super, neuvěřitelný, nemyslitelný, nikdy by mě to nenapadlo. Jsem tam jako přišla, jak jsem počumovala, jsem čekala na ty mý kamarády a přišla a tam šla nějaká holka a ona dobrý den a já dobrý den, nic dobrý. No a pak jsme se nějak jako, jsme se dali do řeči a ona, no já vás znám, ona mi vykala. A ona, no já vás znám a já a vodka a já říkám, jo a vodka. A protože jsme pak zjistili, že máme společný známý a ona, no z YouTube já vás odebírám, já úplně, cože? Tak se rozdělím, to přišlo strašně roztomilý, takže máme spolu selfiečko. Takže jsem taková mini celebrička. No nic, já jsem strašně ráda, že se díváte, píšete mi krásný komentáře, ty špatný jsou tam, jsou, nechávám to tam a takový, to, tak to prostě je, tak to funguje a já se nezlobím se za to a je to vtipný a baví mě to, je to strašně hezký, že mi píšete a že koukáte na ty videa. Tak mějte se krásně, užívejte si léto, trošku závidím teda školákům a studentům, že mají pohodičku. Mějte se krásně, páčko!